Největší folklorní svátek právě oslavili Velké Pavlovice. Významnou událost přišli ke zdejší Sokolovně oslavit všichni místní a také ti, kteří si zamilovali atmosféru krojovaných hodů. Ty zde trvají několik dní a každý z nich má své osobité zvyky a jedinečnou náladu. My jsme s naší kamerou navštívili úterní zábavu. Ta začíná průvodem, ve kterém tentokrát jdou kromě mladé chasy také ženáči a děti. Poté se všichni shromáždí před Sokolovnou. U nás je vlastně kostel zasvěcený Panny Marie na Nanebevzetí a každý rok je to vlastně k nejbližšímu datu hodů. Já se zeptám, jaký je program pavlovických hodů? Tak v pátek máme stavení máje. A v neděli, v pondělí a v úterý tradiční krojovou zábavu na sole, vždycky předtím je průvod a v sobotu máme hodky. Jaký je program dnešních, to znamená úterních hodů? Tak dneska jsme měli stráž v hospodě, odkud se vychází ke stárce. Dneska je třetí den, takže jsme šli ke třetí stárce. A potom jsme měli nástup tady na sole, kde nám potom došli mužáci, protože večer předáváme vlastně naše tady věci a zodpovědnost starým stárkům. Teďka začíná vlastně solo čmeláci, což je solo pro děti a večer je potom klasická zábava. Oba dva chodíme 6. rok v kroji. A já myslím, že folklor my rádi musíme, jinak bychom tady nebyli. Je u vás v rodině silná folklorní tradice? Tak loni byla vlastně první stárka moje sestra a už to je vlastně taková tradice, protože jsme to se naučili od sousedek, který byly 4 stárky, takže ano. Co to pro vás znamená pořádat hody, jaké máte povinnosti? Těch povinností myslím si spousta. Začíná to chystáním sol, přípravou tady těch ozdob stárků, no a končí to dohlížením na průběh hodu. Kluci mají ještě starost o máju, jsou připravit, očistit a v pátek se vlastně staví ručně. Celou podvečerní zábavou provázela dechová hudba Sokolka. Zahrála jak při sólu velkopavlovické chasy, tak při sólu ženáčů a dětí. Znamená folklor, kdo nebo co vás k němu přivedl? Mě k němu přivedla babička vlastně od malinka, protože šila kroje a vyšívala pro celý Pavlovice, nebo pro většinu Pavlovic. Takže nás k tomu vedli od malinka, opravdu jsme chodili, co jsme se naučili chodit, tak jsme chodili v kroji. Mě k tomu přivedli jednak rodiče a jednak skupiny ročníky mladých, když jsme vlastně vyzrávali. Z těch malých dětí se stávali větší a větší a větší. A jezdili jsme po hodech, poznávali jsme různé nepoznané a nás to začalo bavit a postupně jsme se prokousávali i k historickým záležitostem chápání toho, co folklor vůbec vlastně znamená. A tak nás tady vidíte dnes tak, jak jsme, jakože jsme se probudili o 200 let zpět a jsme v rekonstruovaných krojích 200 let starých. Ty, co se nosili ve Velkých Pavlovicích, v Měpčičkách, v Kobylí, na Vrbici a tak dál, tady. Takže takhle to vypadalo před 200 lety a teď to vypadá takhle. A jaké jsou typické zvyky pro velkopavlovické hody, které jinde třeba nejsou? Tak určitě se, jako jsou to tance, samozřejmě valčík, polka,
a zavátka hlavně starodávná, starobylá, světská zavátka, která se tančí v pondělí, to jsou taky spíš obecní hody a je to starobylý tanec, jo, obřadní. A jinak dřív se třeba tančili ještě tance jako verbuňk, ten přetrval, ten se hanácko-slovácký verbuňk, ten se tančí neustále, pořád. A původně se ještě tančila hanácko-slovácká skočná, která se i ve Velkých Pavlovicích tančila taky. K jídlu třeba klasika tady, kačena se zelím, svíčková. A jsou taky zvyky a víno. Řízky. Víno. Nepřeklenlo zelo. A meruňkový buchty. Velkopavlovické hody jsou svátky tradičními. Dodnes se zde dodržují zvyky a tradice vycházející z historie. Úterní zábava, zejména ta, co následuje při sole malých čmeláků, je komponovaná tak, aby bavila jak dospělé, tak děti. Kapela hraje písničky z pohádek a večerníčků a všichni se dohromady na parketě dobře baví.